Boje v Izraeli pokračují po sobotním útoku na židovský stát už šestým dnem po sobě. Radikální palestinské hnutí Hamas má na svědomí i stovky obětí z řad civilistů. Jak celou situaci a každodenní strach vnímají samotní Izraelci? Na to se teď v novém dni budeme ptát Heleny Bejniš, Češky žijící právě v Izraeli. Dobré ráno. Dobré ráno, zdravím všechny diváky. Mohla byste nám prosím přiblížit, kde vy sama v Izraeli žijete a jak konkrétně se ta současná situace promítá do života v těch vašich oblastech nebo v té vaší oblasti? Ano, takže já žiju v Negevské poušti ve středním Negevu, to znamená zhruba nějakých 70-80 kilometrů od té oblasti, kde došlo k tomu masakru. My jsme v klidnější oblasti v téhle chvíli, je tady relativně klid, když začalo bombardování, tak vlastně byla jenom jedna raketa, ale v nedaleké Berševě, což je 200 tisícové město, bylo bombardování celý den ustavičně od rána do večera. A moje dcera například bydlí v Chulonu u Tel Avivu, taky je tam bombardování celý den. A prožíváme tu situaci velice těžce, stejně jako celá země. Na severu Izraele včera zněly výstažné sirény kvůli narušení vzdušného prostoru z Libanonu, tedy údajně. Jak o tom informovala izraelská média? Co jste se dozvěděla o tom vy? Takže my hlavně všichni máme aplikace. Každý si stáhne do telefonu aplikaci, kdo chce, kde dostáváme zprávy o těch útocích. Takže kromě toho, že vlastně, když je siréna v oblasti, kde my jsme, tak ji samozřejmě slyšíme, ale když je to někde jinde, tak se nám to zobrazí v té aplikaci. Takže všichni měli zprávy z té aplikace, která prostě začala být najednou celá červená. Vždycky se označí to místo, kde je zrovna útok, tak se označí červeně, takže najednou celý sever byl červený. Psali, že útok buď raketami nebo drony, nebylo to jasné. Později za hodinu, za dvě se ukázalo, že zřejmě se jednalo o falešný poplach, že buď to byl hackerský útok nebo selhání toho systému. Něco tam bylo, ale nevíme přesně co, ale rozhodně to nebyl útok na celý sever, jako to vypadalo, ale všichni jsme byli vyděšení, pochopitelně. Jak se od soboty změnil ten běžný život v Izraeli? Teď mám na mysli, jestli fungují divadla, kina, sportovní akce, děti chodí do školy. Ne, podívejte se, nefunguje vůbec nic, jsme ve válce. Izrael je ale země, která je velice dobře připravená na krizové situace. Samozřejmě veškeré akce kulturní jsou zastaveny. Do školy děti nechodí, bylo oznámeno, že od neděle začne vyučování online v celé zemi, takže děti se budou učit z domova. V téhle chvíli není škola vůbec, protože se řeší zásadnější věci. Můj syn 15-letý třeba s kamarády šli pomáhat na vojenskou základnu do skladu. Takže každý dělá, co je potřeba. Nefungují takhle. Vlastně obchody fungují, obchody s potravinami a majitelé těch obchodů otevřou vlastně každý podle svého rozhodnutí otevře nebo neotevře svoji provozovnu, ale většinou restaurace jsou zavřené, všechno je zavřené. V Tel Avivu je část barů otevřených stále ještě, ale jinak víceméně celá země nefunguje, ulice jsou prázdné. Nikdo nevychází, pokud nemusí. Takže je skutečně válečný stav a je to úplně nesrovnatelné s čímkoliv, co tady bylo v Izraeli předtím. Vy jste už říkala, že Izrael byla vždy na krizové situace velmi dobře připravená a nicméně byl to pro Izraelce šok, takto masivní útok, spoustu útoků už jste zažili. Nebo jde ve vašich očích a v očích běžných Izraelců o fatální selhání bezpečnostních složek, že něco takového dopustili? Tak nepochybně to je fatální selhání jak bezpečnostních, tak i zpravodajských složek. A po válce se to bude řešit, vyšetřovat, ale teď na to není čas. I když určité zprávy, proč se to stalo, pronikají, ale řešit se to bude až po válce. Izrael je zvyklý především na raketové útoky. Já jsem tady 7,5 roku, zažili jsme celou řadu raketových útoků z Gazy, ale to je absolutně nesrovnatelné.
teď došlo vlastně poprvé k proniknutí teroristů fyzicky na území Izraele. A to, co se tady stalo, to je absolutně nesrovnatelné, přesně jak řekl premiér Netanyahu. To je prostě od holokaustu nedošlo k něčemu takovému. Došlo i ke strašnému vraždění v těch pohraničních kibucech a jišuvech. Uřezávali se tam hlavy miminkám před očima jejich rodičů, upalovali malé děti a další zvěrstva. Ten Hamás, co jsem vstoupil, to je prostě ISIS, to je absolutně brutální organizace. A v téhle chvíli pro Izrael není volba, co dělat. Izrael je musí zlikvidovat, protože tady se jedná o přežití celé země. A celá země je absolutně, absolutně v šoku z těch brutalit. A každý zná plno lidí, kterých se to týká. Máme známí, kteří mají zavražděné, unesené. Každý někoho zná, koho se to týká. Jak jsou informováni lidé, jejichž blízcí byli právě zabiti, uneseni? Byl zřízen úřad pro unesené a zmizelé, v jehož čele je brigádní generál Gal Hirsch, který se tím zabývá. Stále ještě probíhá identifikace obětí, protože v té příhraniční oblasti u pásma Gazy se našla celá řada obětí, ne všechny byly identifikované. Takže řeší se to a jsou informovány vždycky napřed rodiny. Totéž se týká i padlých vojáků. Napřed je informována rodina a potom teprve je zveřejněno jméno toho dotyčného v médiích. Průběžně jsou zveřejňována další a další jména. Vy jste nám popsala, jak to vnímá celá Izrael, jak se reaguje šokem na ta zvěrstva, která napáchal Hamas při hranicích s Gazou, ale i vy sama máte děti, to jste nám řekla. Tak co prožíváte vy osobně? Jaké máte pocity? Tak já už nemám malé děti, já mám děti větší, vlastně nejmladšímu synovi je 15, dcery už jsou plnoleté, ale samozřejmě se o ně strašně, strašně bojím. Stejně tak prožívám strach i o ostatní děti našich přátel, odchází na frontu bojovat, především teda muži. A v Izraeli panuje obrovská solidarita. Obrovská solidarita, jeden s druhým, lidi si pomáhají, dělají se sbírky na pomoc lidí, co odešli z té oblasti pásma Gazy, teda z příhraniční oblasti u pásma Gazy. Všichni si navzájem pomáhají, kdo může, tak prostě dělá nějakou dobrovolnou činnost pro ostatní, takže panuje tady opravdu obrovská solidarita. V tom je síla Izraele, že opravdu, opravdu si navzájem pomáhají a drží spolu. Nepřemýšlela jste, že byste vzala rodinu a odcestovala zpátky do Česka třeba? Neměla jste už takové myšlenky? Člověka to napadne, ale samozřejmě já to v té chvíli neudělám. Já naprosto chápu a schvaluji, když matka s malými dětmi odejde, protože v podstatě nemůže tady pomoct a spíše vlastně přítěží těm ostatním, kteří třeba bojují a nebo by se museli o ně starat. Ale v mojí situaci, kdy děti vlastně už jsou dospělé, tak já o tom neuvažuji. Kdyby došlo k nějaké opravdu apokalypse, tak může být, ale v téhle chvíli ne. A moje děti už jsou dospělé, takže se můžou, kromě toho syna 15 let, tak dcery se můžou kdykoliv rozhodnout se vrátit sami. To už nezáleží vlastně na mém rozhodnutí. Helena Bejniš, Češka žijící v Izraeli, byla s náma ve spojení. Moc děkujeme za váš čas a přejeme pevnou vůli. Děkuji mnohokrát.